nevidíme ten nerv, ten zůstane bohužel ochrnutý navždycky. Ale umožníme tomu být člověka. Ta operace trvá, když člověk už je potom rutinován, tak třeba jeden 20 minut. Dá se provést i místní mrtvení, ale lepší je podívat celkem spání. A ty pacienty to nějak nezatěžuje. My třeba v úterý přijmeme pacienta, ve středu ho operujeme a on jde ve domů. A rehabilitace následná, všechno v pořádku, je to taky takhle na krátkou dobu? Musím říct, že ano, drtivá většina těch případů dopadne dobře, ti pacienti to ten zlatý implantát se dělá úplně ze zlata. Tolerují, protože to je biokompatibilní materiál, který se medicky používá, takže to je v pořádku. A